Dobrý den, já jsem Anna Frejmanová, jsem editorka knihovny Václava Havla a jsem i někdejší přítelkyně Olgy Havlové, manželky Václava Havla. Olga Havlová by 11. července oslavila 90. narozeniny. My si ji chceme v knihovně Václava Havla připomenout mimo jiné i reedicí už několikrát vyprodané knížky Síla věcnosti Olgy Havlové. Má tři části. V první části, která se jmenuje S Olgou. S Olgou opravdu budeme hovořit. Jejím jádrem jsou vzpomínky těch nejbližších a zároveň rozhovor kamaráda kanadského novináře Paula Wilsona, který s Olgou mluvil ještě jako s manželkou významného disidenta. Druhá část knížky je dokument o tom, jak Olga založila a jak pracovala v jedné z prvních charitativních organizací, které tu po roce 1989 vznikly. Výbor dobré vůle. To bylo její dílo a to byl její způsob, jakým způsobem fungovat v roli první dámy. Ta nadace úspěšně funguje dodnes a myslím, že by Olga na ní mohla být pyšná. Poslední díl je netypický způsob, jak si můžeme připomínat významnou osobnost nebo první dámu nebo manželku významného autora. Protože se skládá z takových různých vzpomínek na recesní přátelskou společnost Hrobka, v které Olga fungovala, dost často v ní fungovala jako jedna z vedoucích osobností, jako ten, kdo vymýšlel programy, kdo byl autorem různých těch bláznivých nápadů. Díky nimž skupina disidentů z okolí Václava Havla nebo z okolí Charty 77 přežili tu nepěknou dobu tlaku a různých policejních šikan, především tedy 80. let. Kniha Síla věcnosti Olgy Havlové není pouze dokumentem o Olze Havlové. Je to takový docela rozmarný, pestrý dokument o letech totality. Je to také kniha, kde se ledaco dozvíte o Václavu Havlovi a i o jiných osobnostech našich nedávných dějin.